Old mají za sebou 2 zápasy, jeden s Brnem, který prohráli, a jeden se Zvolem Patriots, který teďko vyhráli. Já tady mám vedle sebe Dana Krejbicha. Dané, prosím tě, v čem vidíš vaši největší zbraň? Naši největší zbraň samozřejmě vidím ve zkušenostech, v síle a v tom, že máme big balls. Máte určitě zkušený tým, starý pardál, ale zaskočil tě nějaký ze zmiňovaných soupeřů? V podstatě oba, ale abych se přiznal, tak spíš mě zaskočilo to, že my jsme na začátku nehráli tak, jak jsme zvyklí a očekáváme od sebe. No. Takže až se to začalo lepší vždycky ke konci zápasu, ale s Brnem nám to už bohužel nestačilo. Jasně. Teď vás čeká poslední soupeř Bílovice Seagulls. Věříte si na ně? Věříme samozřejmě, musíme, dáme postup, nechceme skončit ve skupině, uděláme pro to všechno a myslím, že už jsme se docela rozjeli, takže doufám, že to dobře dopadne. Dobrá, tak jo, díky za rozhovor a přeju hodně štěstí do dalších zápasů.